Takže Charizard za 10 tisíc. Jdu si pro tebe, ty sráči. Jdu si kurva pro tebe, jasný. Hele, mně se chce kakat, takže kdyby to na mě přišlo, tak dáme pauzu, jo. Takže já jsem balík otevřel mimo stream, to nemá cenu rozebírat, prostě jsem to nevydržel. Myslel jsem, že dokoupím do té doby, než to budeme otvírat ty tři balíky, že to bude normálně celý ten balík. Ale... Tak, tady jsou normálně... Tady máme promokartu, je to Eevee VMAX, to už jsme měli minule. Tady máme slívy hezký, mám pokémoní slívy a necháme si tyhle. Máme tady nějaký nálepky nebo pogy nebo co to je. A tady hrací balíček, ten nás nezajímá. Vlík na čík, hodil jsi to bytu, chtěl jsem jít spát, teď fakt nemůžu. Tak jdeme pro Charizarda. Sebastian. Tak jdem pro něj, no. Jdem pro něco mastýho. Potřebuji, abyste si otevřeli TGC stránku s cenama Pokémonů, správnou TGC stránku s cenama Pokémonů. Takže kód si schovám, protože jsem si nainstaloval tu hru, vole. Jdeme na to, jo. Raz, dva, tři, čtyři, šup. Jdeme na to. Kurva. Energie. Dartrix. Rotom. Rusted Sword. Pardon. Chutl. Eevee, máme tady Eevee. Niktik. Horsí. Snom. Floucl a hovno. Takže hovno, Floucla ani nemusíte hledat, to prostě nás zajímají jenom ty mastný. Moc jich nemáme, no, ti budu, ale. Nemá cenu to protahovat, jen to prostě otevřít a je to, víš co. Raz, dva, tři, čtyři, šupajdy. Tak, energie, Luxio, Tvaky, ty pokémony jsou taky přehlednější. Morpíko, to je šéf. Kaknia, Čutl, si do balónu, Spinarak, Kufant, Rusted Sword a hovno. O, tak máme Holo Decidueye, toho už jsme myslím jenom otevřeli. Takže Holo Decidueye, ten Rusted Sword si myslím, že nebude nic. Dolar. Jo, ta teorie funguje podle mě s tím kódem. Jo. Raz, dva, tři, čtyři, šup. Energy. Pičo, něco jsem tam zahlíd, ale nejsem si jistý. Eldegoss. Dartrix. Gym Trainer. Snom. Grouky. Spinarak. Shinx. Horsy. Pozor. Holodrak. Dvě holo, jo, hoší. Asi nebudou mastný, ale máme dvě holo. Frostmold a Dragapult a tohle je Holo a Shiny. Ten Dragapult by mohl stát klidně 200 Kč. Tadle Shiny. Ten Dragapult by mohl něco stát, musíte najít ten s těma hvězdičkama. Musíte najít ten s těma hvězdičkama, ten je Shiny. Ty pičo, seru jak drak. 4 eura, 100 korun. Jak poznám, že je to shiny, jsou tam hvězdičky, vidíš, je ty žlutý. Vidíme, se chce tak srat, že se asi poseru. Ale vypadá to bídně, už nás čeká jenom 3 packy, ule. Raz, dva, tři, čtyři, šup. Energy. Floucu. Tvaky. Rotom, Morpíko,
kofink, já to jedu rychle, protože nám jde o ten zadek hlavně. Čutl, tývul. Pičo, já jsem si myslel, že to je Charizard, do prdele. Já jsem si myslel, to je Charizard, kámo. Ten má dole ten spodek černý. Ty kokot. Ty kokot. Tak, takový džebej duchu. 120 korun. Ty pičo. Kurva, to nerozbalím asi. Předtím byla reverse holo. Reverse holo. Raz, dva, tři, čtyři, šup. Energie, sword, floucel, dartrix, Eevee, Nikit, Horsi, Snom, Morpiko, Shinx a hovno. Hovno. Děkuju bez trika, děkuju za 100 korun. Hele hoši, chce se mi tak srát, že se půjdu vysrat a musíte počkat, pak si otevřem tyhle dva balíky a pak půjdu spát. Takže jestli vám to stojí, tak počkejte, jestli ne, tak běžte taky spát. Zkusím sem poslat jení na pokec. Hoj. A musím se jít vysrat, pokud vám to stojí, počkejte na to, nebo si puste záznam zítra, jo? Já se bych se posral normálně, jo. A neužil bych si to vůbec. Heníčko. Já mi tady nechal dva balíčky. To je nádhera. To je nádhera, to můžu otevřít rovnou. Můj zase posral doslova, kdybych tam měla Charizard. Zdravím, zdravím. Počkejte si, vonka je tam. Tam za chvíli. Čau, čau. Čauko. No to nemůžu, je. To bych mu zlomila srdce, kdybych to otevřela. Hoj. A ten bordel tady se mi dokáže to představit. Čus, čus, jak se máte? Nejsem namalovaná, nejsem upravená, nejsem dostatečně oblečená na to, abych zapla webku. Hele, kdyby bylo prvního, tak si Sky udělám srandu, jestli tam měl Charizard, ale to bych mu neudělala. Dobřít, ne. Už mám vajíčka. Ne, tak to je žádný koledník, nebude Kája, to nedrží Velikonoce, takže žádný výprask neočekávám, takže nedostane vajíčko. Ani čokoládový, ani normální. Jo, Kája má své kraslice, přesně tak. No, prakticky. Mám svoje, mám, ale ty mám jako celoročně a ne na to, ne jenom na Velikonoce. Ne, to bych mu fakt neudělal, že bych to otevřela. Hele, dala bych si beránka, ale neumím ho upíct. Nebo umím asi, nebo dokázala bych ho, ale nemám na to formu. Jako jak postavuje, tak nemám formu jako na beránka. Co si u streamu kreslím? Doporučuji vám, Kája mi to koupil na Vánoce, teda donesl mi to samozřejmě Ježíšek. Jmenuje se to Už dělám druhý obraz, vymaluj si sám. Je to vlastně, vy si vyberete prostě na stránkách, je těch stránek daleko víc a můžete si vybrat prostě nějaký motiv. Já jsem měla třeba Budhu jako první a potom jsem měla, teďka mám vlastně jakoby anglického bulldoga a tam máš prostě čísla a vymalováváš, oni ti namíchají ty barvy jakoby na ty čísla a jenom podle těch čísel vymalováváš, ale je to poměrně těžký, protože tam fakt jedeš malý prostě obrysy a vypadá to hrozně hezky, takže až po mý hotový druhý obraz, tak vám to ukážu.
Není obraz, protože jsem tady já a já šel kakat a já nejsem upravená, takže... Takže to nechcete. A kaja kaká, jo, jo. Jakže se to jmenuje, namaluj si sám, nebo malování podle čísel. A je to fakt super. Fakt, já často, jakoby, nebo kaja mi za to i trošku nadává, já se... Dvý den, zřejmě se to bylo na sračko, bolest břicha večer. Jo, to je divný, že kaja má prostě, vždycky měla bolest břicha kolem třetí. A najednou prostě to má teď večer. No a já jsem to nedopověděla, že kolikrát prostě mám problém jakoby se odreagovat třeba u nějaký hry. Já prostě přemýšlím, co jiného můžu dělat, můžu pracovat, něco do školy nebo uklízet nebo něco. A tohle fakt jako zabírá, že do toho se seknu a vlastně tady to mám domluvaný teda. Popravdě, dneska je už čtvrtý měsíc, dostala jsem to na Vánoce, ale tam jde o to, že jsem psala ještě bakalářko takovýhle a ono zase tak dlouho u toho se nedá vydržet, jo, protože na to koukáš poměrně zblízka, takže mě spíš bolí oči. Jo, vypadá to jako mistrovský obraz, vypadá to skvěle. Nesmíte se na to dívat potom, když už je to hotový úplně zblízka, protože to vidíte, jo, tam jsou vlastně udělaný ty okýnka jakoby jednotlivý, tak to trošku vidíš, ale vypadá to fakt super. Je to hodně relaxační, je to fakt super. Už mám hotový, je to fakt super. Mamka, no. Hele, oni byli dřív takový ty antistresový omalovánky. To jsem měla taky, ale tenhle obraz to je skvělý. Já teďka maluju takovou velkou plochu, prostě jednou barvou, mám to super štětec velký. A to je uklidňující. Kolik to stojí? Hele, tam záleží podle velikosti. Já si myslím, že já mám nějakých, ty brďo, 90 na 60, nebo tak nějak. Jestli 600, to myslím, stojí ten jeden obraz, no. Zdravím tě, Jaroslavé. Chodíte pořád do přírody? Chodíme. Dneska jsme teda nebyli, nebo když je takhle jako trošku škaredě a přeháňky, tak to až tak nějak moc nehrotíme, ale my chodíme, nebo Kája chodí 6x denně, já třeba 5x, 4x s něma jdu s biskytem ven. Takže my chodíme furt ven. Jaký používáš barvy? To jsou právě barvy jako mi namíchaný už. Máš tam i štětce, doporučuji si teda štětce, když bys to chtěl malovat víc, tak si koupit lepší. Samozřejmě tam nejsou prostě nějaký úplně extrémní. Jak dlouho tě trvalo vybarvit? Tam záleží podle náročnosti. Jo, jsou obrazy, které jsou pro začátečníky, ale já si myslím, sekla toho budu hnedka jako pokročit a dá se to úplně v klidu vymalovat. Jsou tam prostě malý okýnka. Je to piplačka, jo? Čím jednodušší, tím větší okýnka. A co je super, tak myslím, že některé firmy nabízejí i to, že když tam dáte fotku, tak oni vám to jakoby převedou do toho obrazu, že si můžeš vymalovat vlastní jakoby fotku, což je super. Jak jsme se s Kájem poznali? Moderním stylem přes Instagram. Nejsem učitelka, ne, ne, ne. Já bych, popravdě, kdybych mohla být, nebo chtěla být učitelka jak jenom v mateřské školce. Mě by to asi úplně nebavilo. No. Diamantový obrazy, vůbec nevím, co to je. Mají nějaký stránky? Jo, podívej se, vymaluj si sám, malování podle čísel a takovýhle. Zadej si to do Google, já přesně tu stránku nevím, která to byla, ale je to super. Jo, ukážu vám to, jo, jo. Puberťáky, no, tak to maty fakt ne, to je jako, je to na plátno, je to super, je to fakt plátno, je to hrozně příjemný. Kaja kaká, má puštěný podle mě TikTok, já kolikrát slyším taky ty zvuky, jo, taky ty klasický skladby z toho TikToku, jak se tam prostě svíští. Kaká, cca, hele, klidně 20 minut. Já ještě nepracoval, jsem student. A pracuji jenom přes počítač jako brigádně, takže Kaju bolí bíško, vám to tady už píše. No, jako puberťáky fakt ne, já vím, jak jsme se chovali mi na gymplu. Popravdě i já, jak jsem se chovala na gymplu a nechtěla bych sama sebe učit. Kolik mi je? Letos mi bude 25 už. Ne, děti ještě je brzo. No ne, hele, takhle, na TikToku jsou dobrý věci a prostě s prominutím píčoviny. Dobrý věci, teďka jsem třeba já narazila na pána nebo na kluka, který tam prostě radí, jak mluvit s lidma, jak prostě jakoby líp se vyjadřovat nebo takhle. To je super. A pak tam vidím prostě takový prostitutky a to opravdu si myslím, že ani na ten TikTok nepatří. Chovala jsem se špatně, prostě no, jsem byla taky, už mám dopsanou bakalářku, jo, dneska jsem ji posílala vedoucímu. Dal jsem si v pondělí, že to stihnu a stihla jsem to. Jako ne celo, já už jsem měla samozřejmě jako
teoretickou část napsanou a dopisovala jsem praktickou, plus takový ty dodělávky jako obsah, formátování a takovýhle, takže super, no. Děkuji, děkuji, děkuji. To uznání, to je bráne hra. Motobocyklista, já nevím, jak se to čte, ale si předpokládám teda takových těch menších kolech v těch parcích, že jo, já se v tom fakt nevyznám. Super, já miluji každý sport. Na každý sport se ráda dívám, všechno bych chtěla umět a umím jenom něco. Ale jo, téma práce se měla význam a poslání jednotek sboru dobrovolných hasičů v krizovém plánování. Jo, tak to je horský kolo, tak to je ještě lepší. Já bych hrozně chtěla na nějaký takový ty stezky, jak vlastně vyvezete se nahoru lanovkou, jako na nějakou horu. Samozřejmě to můžete i vyjet, ale pro nás lenošnější je lanovka. A pak to si jedete po nějakých těch stezkách dolů. To je super, ale bych se bála, že se rozbiju, ale hoši, to není odlačení, mě bolí bíško. Kájo, bolí bíško, no, ono mu opravdu v tom kolikrát bublá, že to je mazec. Hele, podle mě by Kája na bungee nikdy nešel. A já popravě jsem taky srap, já bych asi taky nešla. Jo, traily, no. Co jsem za sport? Já jsem dřív hrála fotbal, fakt asi od 7 let. Trošku mě sere, že jsem s tím skončila, protože si myslím, že jsem nebyla tak špatná. A čím víc jsem trénovala, tím mě přišlo, že to opravdu jako fakt líp šlo. Já jsem se na to, nebo k fotbalu jsem se pak i vrátila dokonce. A dokonce jsem i střílela góly, jo. V těch 7, 8 samozřejmě ne, protože jsme hráli proti dospělým ženským a to opravdu jako nebylo úplně nejlepší. A takže pak jsem, jako to mě trošku mrzí, no. Ve škole klasika florbal, basketbal, takovýhle věci, pak hasičský útoky a chtěla bych dělat TFAčko, no, ale já jsem na to prostě lenošná. Řeknu vám to na rovinu, jsem prostě, no. Byla jsem jako ženský Ronaldo, podle mě jsem byla o něco lepší jako Ronaldo. Rozhodně. Já jsem hrála, samozřejmě jsme hráli jenom takovou ligu, prostě já nevím, co to byla, nějaká úplně malinká. Poprvé nevím, co jsme hráli. A hrála jsem středního záložníka, no. Jo, já jsem i v těch 7, 8 fakt už byla taková, jako mě každý odhypl, ale protože jsem byla malinká, že jo, a hráli jsme fakt proti 40-letým ženským, a ty se s náma fakt nesraně, ani s náma malejma. A už potom jsem byla taková, že už jsem se jako nebála do někoho hypnout a to jsem pak dělala i při florbal a tam mě hodně teda pískali, že fauluju, no. Jsem dobrovolný hasič doteď, no, držím si prostě, i když jako tam nějak extrémně nechodím, protože se ani neběhá, ani jako bych už neběhala, ale držím si tam dobrovolný hasiče, no, jakože furt. Nepracuju, ještě nepracuju, jsem na to odpovídala, nepracuju. Na fotbal jsem ještě nepotkala, Kájo, to je pravda. A už jsi vykakanej? Jo, Kájo, bolí bíško. Malinký janáček, já jsem fakt byla drsná, drsala jsem, protože jsem měla hrozně dlouhý vlasy, nebo prostě mám odmala. A nosila jsem šátek. Já někdy Kájovi řeknu, ať vám připomeňte mi to, já někdy Kájovi pošlu fotku a tam jsem fakt jako drsná s šátkem, pirátský, prostě mám tom lepky, fakt drsná. To mě bavilo, fakt jako fotbal doteď, prostě mě jako baví i v televizi, prostě si ráda zajdu u nás jako ve vsi se dívat na fotbal, fakt mě to baví, fakt jako to ve mně zůstalo a věřím, že ono se to říká, no, že malí děti prostě pak ta puberta to jako by většinou zlomí, no, že buď u toho zůstane a bude dobré, anebo prostě skončí, no. Já už nemůžu hrát FIFU, protože bych byla moc dobrá oproti Kájovi. No vidíš, tak chvilku budeš kakát v noci. Tak já vás opouštím, Kája už jde. Děkuji. Jsi pokecala aspoň. Jo, chtěla jsem, že jednou ukážu fotku. Jaký? Tak to ukáž. A já to jenom nemám, já musím někde najít. Pa. A děkuji Hoši za asistenci s Janáčou tady. Umyl jsem si ruce, jo. Nejsem prase. Tak jdem to domrsknout. Sorry Hoši, mě se to děje, ty vole, nevím, no. Děkuju Bestrikovi za 100 korun, na bagetku už je večera, děkuju. Vojtík CZ udělal 52 měsíční resub. A Fety, jak se dneska vede, no, teď mě to chytlo, ty vole. Prostě já budu muset na ty toleranční testy, až bude ta situace lepší. Teď nechci jít jako k doktorovi, ale potřebuji zjistit, jestli nejsem alergické nějaký potraviny, ty vole, to je normální. Fety Slovan hodil 21 měsíční resub, pěkný večer tobě Slovánku a Nikolas z Prahy, děkuju moc za 3 měsíce Nikolasy, děkuju. Takže hoši, dáme subchat, jestli jste tady.
A tohle teda jsem čekal, že je Charizard. Jenom dva balíčky už. Myslím si, že... Máme po piči, no. Tak nějak. Čo nemám hovno za nechtem, ty vole. Let's go. Raz, dva, tři, čtyři. Já bych řekl, že hovno, no. RG, pičo, nějaký porno. Luxio, Floucel, Janma, Morpico, Kofink, Gossifleur, Kaknia, o, do píči. Tohle je pár přísně, tu minulou kartu jsme měli aba drahá, takže hledejte tady tu holo Yveltal. Yveltal, ten by mohl něco mít. Tady ten je tak jako zvláštně barevnej. $50. To si děláš prdel, ty vole. A kurva. Píče! Greedent Včkovej, 130 korun, ale dobrý, ale... Greedent Včkovej, no. 0,96. Dolar. Ty vole, dolar. Poslední pack Pokémonu, který máme, který je doma. Chce to zásoby. Raz, dva, tři, čtyři. Je po píči, no. Je po píči. Charizard je po píči. Pozor, to voko, vole, to voko. Team Yeltaul, Rotom, Rusted Shield, Grookey, Spinarak, Shinx, Horsey, Janma, Kufant a hovno, GG, po píči. Kurva do píči. Tak hoši, tenhle pack, já jsem si otevřel přece ty tři balíčky offline, tak jenom abyste věděli, co tam padlo, nepadlo tam vůbec nic. Jo, takže vůbec nic, tenhle celý booster box dal úplný hovno.